What's this? What's this? OK. A dál? Ha? A dál. 90% lidí nechápe tuhle referenci, jasně, že chápe. Doslova každý na tomhle streamu ví, ty vole, jak, na co je to. Če, doslova každý na tomhle streamu ví, ty vole, co znamená spouštět kyblík. Če, jako sorry, ale jakoby, kámo, co, je vám 12, na? Dobrý, mám to. Větší kus ozdobné desky má tmavou a opálenou strukturu. Tak, co teďko bylo za objekty? Hail to the king, baby. Cíle. The housekeeper buried something in the flower patch beneath one of Dr. Gray's windows. To mě nezajímá. Najdi hodiny s astronomickým ciferníkem, které jsou zmíněny v běžné knize. Najdi kotel zmíněný v běžné knize. Zjistí, co ví Perousiova. Původně se kapela Tool měla jmenovat Dreš píču o Tool. Oho. No, já zkusím, jestli ta destička nepůjde k tomu boileru. Anal in the dark. Lol, čeho on to napsal? To jste bylo třetí poremčený, ne? No, odkud jsem já přišel? Ten žebřík mimochodem, nemůžu si udělat zkratku. Yes! Yes! Ha? Jo, to už jenom to. Tak, teďko přichází ta část, kde už budu potřebovat tutoriál. How to finish Alone in the Dark 2024 for retards. Proč nejde jít sem do prdele, teď tam byl ten boiler. Nic, tak já jdu zpátky nahoru po žebříku, když už jsem se ho odemknul. Doslova jenom jeden četr si pamatá Alone in the Soy. Kámo, ne, asi já konečně hraju Alone in the Dark, takže ta pasta, co tady je půl roku, Alone in the Soy, je konečně přesně na tu hru. To je dobrý, ne? No, a kde to má být? Ta mapa ti ukazuje, co už máš udělaný. Ona ukazuje místa, co jsou zamčený. A nemáš k ním klíč. A nejde tam jít tudy, má? What's that stain? Looks like some kind of rot. Rot? Now rot. I am Melania. It's also broken and missing surfaces. To tam nejde dát? OK, takže tady se tady to je nejináčí deska. There's something missing. Nic, Gigi, musíme jít pryč. Neměl jsem sem chodit, je tady hovno. Tady jsem nebyl? Ne, tady jsem podle mě určitě nebyl. Co se schovává ve vinném? Počkej, ve vinném sklípku něco mělo být, ne? Myslím, že tam bylo něco, že ve vinném sklípku něco schovala. Tramvajová jízdenka, tak to je skvělý, jsem přesně chtěl. I need the key. Do píči! Tak tohle je na piču, takže musím zpátky do baráku. Kde jsem ještě nebyl? Ten valve tam má být. No. Tady to nejde odevřít. Co to je za emotikon? Jo, že to je zablokovaný. V krabici od vína bylo 7 milionů. Real. Schodiště.
Já nevím, jestli to mám procházet jako to, jedno za druhým. A tady zase ještě něco. Private, no entry. Tady můžeme na privát. Ten chlap by věděl přesně kam jít. Brrrr, co tím naznačuješ? Čau, to, jestli chceš zaujmout dnešní Zoomers, tak by si měl dělat Taylor Swifting. Jakože zrušit následující 3 streamy kvůli teroristický hrozbě, nebo co přesně to znamená? I need the key. Co je pokoj 6? Někdy musí jít pokoj 6, když od něj mám klíč. Pokoj Ruth, prázdný pokoj, pokoj McAfreeho, ok, a který je pokoj 6? Pokoj 6 Ever. I need to find Jeremy. Že nepište Ever, když ty vole, nevíte, co je v pokoji 6. Měl by se dělat stream z letadla, jak si letíš pro chleba. Čo, já jsem si zapomněl něco v obyváku, sorry, nastupuju do letadla. To jsou ty astronomické hodiny. This must be the clock mentioned in the commonplace book. This looks like the thing that held the talisman in the French. A počkej, já mám všechno? Nemám, co? Ještě potřebuji jednu. I need the key. Tady ne. Co se děje? Viktor, je dobré, prosím, že jo. Tady bude stop pro pokoj číslo 6 někde. Jeremy's room. All back to normal. Dobře, Jeremyho místnost, všechno je normální. Prostě není ten klíč. Emily je tady. Oh, podívej se, on mě kreslí. Emily's here. Aha, tak to je spíš od té holky. Nechala mi tady malbu. Mně samotný. Neví někdo, který pokoj je šestka? Co to je? Který pokoj je šestka, prosím? Divné povídky, plnící pero. Ok, dobře. Tady je ty vole boxer, ale mě tady rozflákal stěnu. Čum na něj. Je to mezi 5 a 7. Čet, ok, dobré, snažíte se být chytrý. Děláte smart ass. Našel jsem ho. Páni, to je fancy. Kdo má kurva postel uprostřed pokoje takhle danou? No. There's some aggressive looking rot on these paintings. Franklin, William, Brian. Ha? Co to bylo? Co se stalo? The Astarte Artists Umělecká kolonie. To si určitě nebudu potřebovat zapamatovat, Clueless. Deník Perosiové, vodítko. Musím si znovu připomenout, jak jí dostat ven. Je zamčená z dobrého důvodu. Jsem si jistá, že ona pořád dokáže našeptávat odpověď do uší těm nesprávným lidem. Ale ne na dlouho. Brzy uvidím hořet. Ta černá koza bude obětována, aby to všechno skončilo. Ha? Pak bude všemu konec. Už žádný derce toho bohužel ani Astarte. Tyhle dobří piráti z Pont Chartrainu. Kež se stále plavíte po jezře, dokud nenajdete břehy Haly. O kom to mluví? Jaká černá koza? Čítáš rád, hej? Mně se líbí, jak reálně, když v roce 2024 pustíš hru, která vyžaduje základní ty vole čtecí funkce, nebo prostě reálně není jenom brain rot 5-eurová Unity Enginera, nebo reakce na nějaký online mrdání, tak ten chat jde prostě, reálně ten chat prostě jde do 404 error módu a prostě neví jako jak se s tím poradit. Kamo, sorry, ale na tuhle platformu já jsem přece nepřišel pro, já vlastně nevím vůbec, co mám jako dělat ty vole, já jsem absolutně ztracený. Hele, prsa! A jsme back. Musím se vrátit.
Dokázal jsem to. Překročil jsem práh k zamýšlenému cíli bez zaměřovacího zařízení. Můj talisman teď cesty zná a já už ty desky nepotřebuji. Cestu do Lafayette najdu tak lehce jako svůj vlastní pokoj. Navštívil jsem hrob svého otce a viděl pec, která na mě čekala. Děkuji ti za otevření těchto dveří. Teď musím sebrat odvahu a vrátit se k té mohyle nenávisti před ropnou plošinou. Doufám, že až se vrátím, budeš se cítit lépe. Jeremy. Are these zodiac signs? Znamení zvěrokruhu jsme actually cooked. Tohle nikdy nerozluštím. Co to je za zvuk? Počkej, moment. William Franklin Nora. Jak zjistím, jaký mají znamení zvěrokruhu, ale... William... Franklin Nora. Takže to bude 294. Porovnejte jména umělců a získejte čísla. No mám 294, to jakoby porovnejte čísla s deníkem Perosilové a získejte symboly. Jo, jedna. Kolik to bylo? 294, takže Dčka k sobě, Libra a čtyřka, Taurus. Takže poslední je Taurus, Dčka má to začín, ok. Nevypadá Taurus takhle. Čer, já jsem actual genius. Já jsem actual genius. To ani není možný, jak neuvěřitelně chytrý já jsem. Souhlasím s tebou, je vidno, že už to máš odehrané. Dobré, čili to je docela prostě. Mrďat. To jsem kde, dopí... Bastit. No fuj. Jsem dorazil do vetřelčího hnízda, nebo co jako? Au! Píč mi to dává damage. To obejdu, pohoda. Jsem zpátky, v pohodě. Tak, rozbitá deska a jdem to složit. Já jsem tak moc cooked. Jde to otočit? Chat, skipněte záznam. Drž hubu. Já to zvládnu. Dobré, že tohle je správně, že jo? Že tohle je správně. Co tady nesedí? Ty dva kusy možná? Levej a pravej prohodit, perhaps. Červi, jste géniové! Did it break? The clock just stopped. Oh, no jasně. A do které dimenze půjdu tentokrát? Počkej moment. Suddenly, Jeremy's bleak dreamscape devoured Emily. Největší za talisman je ukrytá na astronomických hodinách. Umí někdo říct ty číslice? 3, 4, 6. Jo. No.
Mhm, jsme v píči. Tak já nevím, tak 6-4-3. O! Oh! Fety otevírá bedny, Vojto si v píči, odcházím. A z čeho jsem v píči? Počkej, moment, z čeho jsem v píči? Z toho, že Fety odejírá bedny, nebo z toho, že odcházíš? Já teď přemýšlím, co mě reálně drtí víc, upřímně. Kudy to z KFC za 30 korun? Kde jsi to sehnal, toho Tommy? Počkat, co říkala? Já jsem teď nestihl při... Co říkala? Dělám tam kurýra, mám zaměstnaneckou slevu. Ty vole. To je nějaká rychlovka horor. Jo, přesně. I need the key. Říkala něco o kurýtu. Kurva! Co říkala? Chodba před Jeremyho pokojem, jo. Něco jako Alan Wake. Alan Wake, Resident Evil, Alone. Takhle. Chat, já teď vám řeknu něco, co reálně vám odpálí palici, ale jako totálně. Tohle je Alone in the Dark hra a je to něco jako Alone in the Dark. Je to crazy, ale těch her jakoby předtím je asi 6. Ne, fakt? Je to jako kdybych dal Resident Evil 8, je to něco jako Resident Evil. Ale jinak jo, je to taková kombinace Alan Wake, Resident Evil, detektivní, third person, lehké střílet. Turmoil! I did it. I opened up another dream. Alone in the Dark byl první survival horror. Alone in the Dark byl před Resident Evilem, ano. 4 roky před Resident Evilem, actually. Resident Evil byl ten, který spopularizoval survival horror v 96. ale před ním byl Alone in the Dark. Ale jak už to tak bývá, tak ty úplně prvotní pokusy nejsou ty nejpopulárnější, nebo potom jako vlastně historie je docela opomíjí. Silent Hill byl taky super populární s Resident Evilem, ale Silent Hill je dneska v píči, že jo. I když takhle, čeká se teďko na remake, že jo. A merče mají 3 prdele. Jako Fly Gun a ty, přesně. Tesla Edison. Tak, budu potřeba náboje, protože cítím, že když jsme v této dimenzi, jak tady bude akce. Action is coming! Alone in the Dark. Manipulace způsobuje velké úniky. To nemluví o ropným péru, to nemluví o ropný plošině. Mluví o mým péru, chat. Zasmějte se. Tohle to je vtip o mým péru. I need the key. No nic, tak jdem. Halo, ne, díky za 3 roky, čus, Limák, díky za 37, Jay Uber, díky za 7, děkuji. Kekiáš Tripalovský. Hele, tady se dá, tady je normálně střelnice. Bam! Naser si plechovko. Nic moc, na levej panáka, nepiju dneska. Ani zítra, ani pozejtří, celý rok nepiju. Zase vyprodukovat na Twitteru. Tvoje jokes už nejsou moc fajné. Přesně, tady jsi ten nebyl, ty vole, mířený extrémně na sílu. Prokoukl jsi mě. Actually cooked Slovákem, jako vždy. Locked. Co to do píči tady je? Sem se ještě dostanu, munice tu je, ale já mám plno, takže jsem v klidu, děkuju. Klíč od Mola. Hmm. Okej. Okay. Já, takhle funguje ta západka. Konečně odávno, vytáhnem SK kartu. Megalul! Sorry, ale jakoby kdy, ty byly takhle. Některý vtipy zestárnou.
ale na Slováky definitivně ne. Ne tady. Ne, dokud jsem živ. Gator. Dneska tady bude ten horor jako včera, nebo už je dohrán? Jak, počkej. Jako včera, tak jako ty mluvíš o jinačí hře, která bude identická jako ta včerejší, nebo mluvíš o tom i stejným konkrétním hororu, který jsem dohrál? Vytahujem svoju SK kartu, ty kokot skurvený! Žudá karta. Co tady ještě bylo na klíč? Tady, že jo? Čau, to přeslali jsem se, řekl si, dokud jsi živ, nebo dokud jsi žít. Prosím vás, chat, jsem tady dneska jenom pro radost. Si zahrál tuto gamesku. Takzvaně zapáškoval. Zagameskoval. Trubka. Nebo sekera. Seskočit můžu, ale ještě jsem to tady neprolútil. To je tak ten krank? Jo, páka k můstku. Jep. Stalo to za to ten horor včera. Byla to jedna z nejbizárnějších her, jakou jsem hrál tenhle ten rok a uchechtl jsem se u toho, plus jsem byl u toho absolutně na, nebo na, ne absolutně na sračky, ale jako hodně pod parou. Takže si to srovnej. Srovnej si, jestli to, co jsem ti právě teďko řekl, ti zní jako dobrý stream. Michalos, díky za 7 a Dragic, díky za 18. Ahojda. Co to kurva? Tak na to se napiju. Proč to začalo hořet ten gator zombifikovaný Mumie Sky? It works! Tady vypadá špatně ta hra, what the fuck? No, s tím to je v pohodě, no. Myslím, že primární problém prostě je, že tohle dali za 60 euro a ještě měli deluxe edici za 70, když tohle prostě není triple A hra, že jo? Ne, v roce 2024, tohle je prostě... Tohle je double A, mělo to jít za 40 nebo za 30 a bylo by to relativně v pohodě, ještě kdyby to bylo na PC optimalizovaný day one, což není doteď. Svičuj furt ty melee zbraně. Jo, pivko. Ne, ježišimaria, tak to jsem neviděl. Ty vole. A to jumpovala. Překvápko. Nemám zaměřovačku. Dobrý. Minus moje páteř. Oh, my back! Oh, my back! Ty, já budu mít za chvíli málo nábu a budu muset používat ty. Budu muset používat ty zbraně nablízko. Který jsou extrémně... No, jako ten moveset je... Hodně zasekaný. Padlo, nestříliš náboje za do naboj to? Ne? Ne? Rozhodně nevyjebu všechny náboje za pěti bábů. Ne? Já to ufajtím nablízko, nepotřebuji nám, kdo potřebuje náboje. Kdo potřebuje náboje v roce 2024? Tak to mě poslal. Papa. Co máte dobrýho? Cihla? Další cihla. Už tady leze další. Easy. Kurva. Zajeb ho! Dobré. A čím je odemčen? Rozbij bariéru. Tady jsou achievementy za všechno, ne? Nejde sem jít, když to tady svítí na té verandě. Ukrajinci v Rusku potřebují náboje. Já si reálně myslím, že Rusko by se mělo vzdát a neeskalovat ten konflikt. Jakoby, sorry, ale jako prostě reálně akorát všechny zdržujou teďko. Já jsem pro mír, jakoby Rusákům sere, že ty vole jsou Ukrajinci na jejich území, jako tak hele.
Já bych to neeskaloval dál, abych to prostě vzdál. Jsem za mír. Definitivně. Ano. Jsou zde nějací aligátoři. Nemůžu být vevnitř, že ne? Ok, to je koberec, dobrý. Kurva! Au! Já doslova ho nemůžu trefit v takové blízkosti. Čeho, sorry, ale ten aim je absolut, ten aim je fakt little. Trefit se z takovéhle blízkosti je skoro nemožný. Po tomhle panáku. To je jen show pro západní média. Dobře, Afroaziate 33. To je doslova nickname, jak lovec Sauron se prostě lognul a jde trolit. Sharon! Slyšel jsem právě politické téma. A už zapíná ty vole, už zapíná hudbu, zapojuje klávesnici. Tvoje dcera je tlustá jako prase. Soutěž krásy, měla by se zastřelit. Tyhle ty fotky bych na internet nedával, ty vyžraná prasnice. Lovecour? Co to zase napsal? Teď si můžeš protáhnout, aby se to dičnul. Tady je hudba, kdyby tady měl být safe. Soška hledícího, co to je? Pojď se, jak je vytlemenej. Wow, wow, wow! Mega fuck. A pak, že nemůžou dovnitř. Za stín mírem Bacha. Dneska jsem byl na Černaku a podle toho, co jsem viděl, jsou Ukrajinci i na našem území. Tak to je fakt super chat. Fakt jík, ty vole. Fakt jík za tohle Stodonovi kokoti. Teď doslova mám politický chat kvůli 25 korunám. Tak ty hák jako dík, no. Jík, fakt jík, kreténi. Opravdu díky. To jsem měl být tajný indie hidden ground, prostě stream s Alone in the Dark a někdo to zas musel posrat. To je těch nábojů, baby. Nemáš zač, rád jsem pomohl. Takhle mi vyhulit péro, necikune. Já myslím tě čistě vzhumorně, samozřejmě. Kontrolem se plížíš, proč bys se chtěl plížit, ty vole? Já jsem monstrum. Chcípneš, neumřu, mám dost nábojů, protože mě nikdo nevyjebal za dno, takže... Pohodička, konečně kámo hororovka, kde mám klid. Je, prostě běž rovně. To není zase tak moc jako zatopený. Ty náro. Pije. Ups. No co po něm hodila? Takovej vypínák. Jsem to udělal? Je
super, že hraješ Alone in the Dark před vydáním Silent Hill 2 remake, aspoň se připravíš na ten kombat zblízka. True. True. Now what? Now what? No teďko si to věž, ať spadne dolů a po ní přeběhneme. Pevná tkanina, důležitý předmět, Wurmler. O ne, moment. Podívej se, vole, jak dobrý jsem, kamaráde. Sem je láva. Počkám, moment, proč stojím ve světle a je to jako checkpoint, který mě vyhýloval. Je tohle z toho motherfucking Alan Wake reference. Já jsem tak moc probuzen, že jdu teď napsat hororový příběh. Doslova dneska po streamu jdu číst nějakou Stephen Kingovku. Asi si znova přeštu It, celých 800 stránek, včetně toho, co se stalo mezi těma dětma ve stokách. Tranquility, dík za 25, Monsterino, dík za roční, Hyper, dík za 68, Dark Yuri, dík za 61, děkuju. Tak to si děláš prdel, na tohle nemám zbraně. Takový leší ass monstrum. Ok, kde je ta dvouhlavňovka? Já potřebuji dvouhlavňovku a to takže nutně. Nyní. Děkuju, každopádně. Dneska překvapivě hodně resubu na to, že hraju doslova indie tajný stream hororovou videohru, kterou jsem si chtěl jenom zahrát sám. Černá slepice, papa. Čas se rozloučit se svým Twitch účtem, papa. Střílíš zase za Dona nebo dneska ne? Jako střílím, za 5 kilo vystřílím klidně všechny náboje, ale... Jako radši bych to nedělal, ale... Jak se říká, náš zákazník, náš pán. A prostě každý, kdo tady dá 500 korun nebo víc, tak prakticky jako ty vole může určovat, že jo? Já mu nemůžu odmítnout, to je prostě zákaznický kodex. Kdybych řekl, stáni se teďko kalhoty a streamuj bez nich, musím to udělat. Kde je večerka? Není večerka, už jsem hrál 3 stry. Co to je za chajdu? Kam jsem to kurva vlezl? Hail to the king, baby. Nejlehčí obtížnost, promrdaný 5 kilo. Ten kombat je upřímně jako hodně slabý a primárně tu hru hraju kvůli příběhu a atmosféře. Všechny recenze zmiňovaly, že ten kombat, speciálně, když to hraješ na hard, je vyloženě utrpení, který prostě kurví flow té hry. Týnuž, dík za 11 měsíců, tady máš resub Bobíku. Ahoj. Ahoj. Jeremy, to je jeskyně, kde je společenství mrtvých básníků. O, oh, kurva. Mrs. Marcus? Get off of me! What are you doing here? Trying to find my uncle. Jeremy is your uncle? Could you please? Thank you. And it's Miss Hartwood. Sam rozvedena. Remember me? I remember you, Mr. Bois. I met your brother Baptiste earlier. I suppose he hadn't found Jeremy either then. We spread out to find him. Can I have this? I'm trying to get to Tarawea. I just want Jeremy to come looking. We have to leave before it comes inside. What? Where? Do not come. Come quick. Do not come. Hrál si Alone in the Dark 5 se dubbingem. Jo, ta 5 má vlastně český dubbing, že? To co tam je za trůn? Oh, god damn my soul. No, utekl jsem aspoň, to není špatný. Škoda, že nemá slovenský. I'm back at Dorsetto. Zpátky v sídle. Zajímavá sekvence, každopádně. Jsem si docela užil. Špachtle!
Tím můžeme to, ne? Škvíra ve dveřích. Tím odblokujeme ty dveře, co jsou tam zablokovaný spodem, že jo? Jojo. Zamyšlení nad mocí slovesa v některých textech. Reflections on the power of the verb. Cože? Slyšel jsem všechny náboje pryč? Pif, paf, puf. Jak říkáš? Uf, už si v životě nedám drogy, dojezd trávy a pivka s vodkou je smrť, plus jsem hore od včera od 4 odpoledne. To co je za zprávu? Zamyšlení nad mocí slovesa v některých textech od Juan Luis Jorgea. Činy jsou sami o sobě božské. I sebemenší pohyb ruky je projevem pohybu naší duše. Přesto se naše svobodná vůle tak snadno nechá zahltit jednotvárností každodenního života. Naše jednání se navzdory přepichu a pohodlí stává rutinním a strohým. Skutečná božskost se nachází ve volbě opustit jeviště, na kterém všichni vystupujeme. Lidé, kteří tuto svobodu z nenadání objeví, budou zasaženi hrůzou z tohoto zjevení a ochromí se, nebo ještě hůře, uchýlí k sebevraždě. Jestliže však dokážete tuto bouři přečkat, zjistíte, že za tímto děsem se skrývá božská cesta. Existuje šance se vymanit ze svého osudu a vytvořit něco nového. Hej, tohle to psal Tyler Durden. Just give up. Něco, co nebylo naplánováno ani předurčeno. Tento typ jednání je obtížné vysvětlit, protože se vymyká našim každodenním rozhodnutím. Nejde o nějaké banální rozhodování, kdy si zvolím jednu kariéru místo druhé, nebo dokonce koho si mám vzít. Odejít z jeviště, ať už jakýmkoliv způsobem, není otázkou změny směru. Je to odmítnutí příběhu, který autor vypráví. Klíč od společenské místnosti, aha. Jak si to líbí? O, zatím mě to docela baví. It's wet shut. Špachtloš. It worked. Šťábe, ne? Náboje vystřílet. Need some tiramisu, desce. Gifted sabu, let's fucking go. Prečo ma víc baví čistě gameplay streamy? No to je jednoduchý. Protože 10 let hraju čistě videohry a tohle je pro mě návrat ke kořenům, který ze mě prostě a jednoduše nejde vyrvat. Já nikdy nemůžu být 100% reakční mrtka, já můžu být showman, ale definitivně absolutně nejvíc silnej v kramflecích a nejvíc uvolněný jsem v moment, kdy dělám to, pro co jsem se rozhodl 11 zasraných let zpátky. Loadnout nějakou videohru optimálně z nějakého hororového survival střílečkového žánru a prostě jenom hrál tu hru s optimálně aspoň 90% pozornosti na tu hru. Nic jsem tedy amicu, díky za 10 darovaných každopádně, děkuju moc ty magore. Tlusto prde, díky za 500 korun, slyšel jsem všechny náboje v piči. Minus. Papa náboje. No bullets. Nord Dreams, díky za 2, Dan Mas, díky za Primeka, what's up. Já si reálně myslím, že až půjdu do důchodu, jakože, ale do polovičního důchodu, tak to bude tak, že budu hrát jenom videohry. Jako Oldřich, já si reálně myslím, že... Ale za chvíli mi bude 28, tak mám ještě tak 2 roky kariéry, budu grindit a tohle všechno, pak už budu mít takový portfolio, že už budu chodit na streamy jako Oldřich Arcade Bulls, 30 hitne, já budu chodit, čau, ve 5 minut intro. Jdu hrát oblíbenou videu, hrát hru, kterou jsem si chtěl zahrát. A budu hrát hru 4 až 8 hodin, podle toho, jak mě bude bavit. Kdo to bude chtít savovat a donovat? Banger. Kdo ne? Škoda. Vlastně se vrátím do 2016 streamu. Myslím si, že to je logický vývoj, když mě přestane potom tadyhle z toho honění se za něčím bavit. To bude ale pořád fialová drahota. To už bude Babišová drahota, ale on samozřejmě to svede na toho předchozího. Co tady hraje? To je nějaká bubnutá hudba o něčem. Návod k použití Barlovovy čočky. Ty pičo. Tady na tohle potřebovat Michala.
Chceli zdvojnásobit přiblížení svého dalekohledu, jednoduše na přístroj připevněte tuto Barlovovu čočku. Poté pomocí jemných hladicích mechanismů nastavte vzdálenost mezi čočkami. To jednoduše provedete při pohledu do okuláru. Stačí vyhledat polohu, ve které je obraz ostrý a jeví se jako plochý. Při správném seřízení by měl váš dalekohled poskytovat ostrý obraz s velkolepým zvětšením. Úžasný. Michale? Klíč od sklepa. Nice, můžeme do toho vinného sklípku. Čau, je to, co čem je ta hra? 1930, je tady velký sídlo v Louisianě. Takový to, bývalá plantáž. A jeho majitel, tak vlastně to, ty hraješ za jeho neteř, on napsal dopis, že pravděpodobně po něm jde nějaký kult, on se ztratil a ty tady teďko, ty tady momentálně vyšetřuješ a hledáš. Blbý je, že tady to vypadá, že otevřel opravdu nějakou bránu a přeskakuješ mezi realmama, kde jsou monstra, kde je horor a vracíš se zpátky. Budeš v důchodu chodit na Slovanci začutat, přesně, mě nechaj. No zítra je ten, zítra je zápas. Zítra Slovan hraje. A já doufám, že bude konečně dvojí TV, protože už fakt Slovan potřebuje Včko. Ale proti Teplicím by sakra měli dát dvojí TV. Ať přijdou tři bodíčky. Teplice porazíme, easy peasy. A už jsou v prodeji vstupenky na domácí zápas, což je příští neděli. Tak tam budu zase. Radovan tam nebude, protože myslím, že má program se slečnou, ale já tam na 80% dorazím. Psí obojek, jak se jmenoval? Bailey? Ale máme celý set? Odemkne vitrínu s brokovnicí. Hail to the king, baby. Yes. Hail to the king, baby. Hail to the king. Know the day I was born, the nurse all gathered round. Nikki. No, skvělý, ale... Tony Salieri, vítám vás. Jak se svičou zbraně? Jo, need some tiramisu? To kolik bylo dalších sabů? 20 darovaných sabošů? To je super, ale jak si tu broku užiješ, když vystřílíš všechny náboje zadu, no nevystřílím. Já spíš musím zjistit, jak to přiřazení kláves. Hele, tady to je. Zbraň zblíž, zbraň 1, zbraň 2, zbraň 3. Jo, ona je na dvojce. Ty pičo. Taková ty vole důmobíka, no jo. Dobrý, okej, okay, jak to funguje. Děkuju moc, need some tiramisu, če můžu dostat masivní dvojitý V od všech zapojených zde. Takhle jednoduchý dvojitý V do chatu pro need some tiramisu za už 30 darovaných sabíčků na tento late night chill, hororový, páteční, casual, 100% gameplay, 0% bullshit stream. Děkuju. Náboje do pistole, jsme back! No hlavně potřebuji náboje do broky. Já nemám bohužel to, co bych tam dal. OK, máme klíč od společenské místnosti a pak od sklepa, takže bych... Takže to pojďme projít, ale máme důmobíku. A to je velká paráda kundí hvízdku. Dan Vávra je dezolé. No dobře, ale jakoby já si myslím, že je čas mu to napsat do Twitch chatu při nějaký příležitosti. Počkej, já se nedostanu. Kudy se šlo do sklepa? Protože oni jsou zase zavřený. Čau, je to, teď jsem došel, taky to je být sám v temnotě. Já se vůbec bojím. Ty schody někam vedou mimochodem? Ne. Matky, děkuju a kouřím drifty na betonu. Vrum, vrum! Díky za 21. Čau, moc se nelekej, aby ti nespadaly všechny vlasy. Ha?
To se tady nebylo. Záře z dálky. Gej! It's blocked. Aha. Wow, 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 wow. Oh, kurva! Já se nemůžu hejbat. Já se nemůžu hejbat! What the fuck? Náboj do brokovnice, hell yeah! Krumpáč, ty píčo! Takovej krumpex na kripli. Kde broka fakci? Jestli přijde ještě nějaký sráči, tak je odpálím. Ne, jsem zpátky, takže mi zbyl akorát ten krumpáč. Čau Vojtas, opitej četr dorazil. A je to tady čet. V-O-D. Jím je úplně jedno. Čau Vojtas, proč se jmenuje Alone in the Dark, když tam jsou monstra? Vysvětli prosím. Ha! Si dáváš na heal placatku. No, jako v té klasické 2005 hře, která je mimochodem absolutně goated. Jmenuje se Gun. Tam piješ whisky, aby se zhealoval. Sweet. Ady, nik za 51, medky, děkuju. Him the old boy nám hodil hostík. Čus, ne, Hime. Jo, jak jsem říkal, po 30 já budu buď Him, nebo Oldřich, nebo prostě kombinace tady z těch dvou. Já přijdu a... Čet, pamatuje si ještě někdo, jak se hrálo na PlayStation 2? Jo, jo, kamaráde. A do píče, vypni elektřinu. Přepínač. To absolutně nemám to. Jistič elektrického obvodu patřící do pojistkové To patří sem. Hotovo? I guess this works too. Works, ano, funguje to, ale... Hima ale ve 30 víc vasu než ty ve 20. No, plus je asi jak 4x víc ript. GG. Věk je jenom číslo, no, co ti na to mám říct? Kolo ventilu, výborně. To je sas, jak je tady tma, kamaráde, tady se něco, tady... Čet stojí přímo za mnou, že ano? Já mám ten krumpáč. Oh-oh! Tenhle týpek neví, pro co právě přišel. Papa! Kolo od ventilu. Tak, a co je tady dobrého? Hey, good looking, what you got cooking? Jeremy? Ha? To je jenom iluze, že jo? To je jenom nějaké jeho... What the hell is that? Takhle jsem nemyslel to otevřít svoje třetí oko. There was a dead body in here. Did I just imagine that? Did I just do that? No, rozbitá deska. Hail to the king, baby. I don't have any bullets left. Už nemám ani healing. Nějakej četer, nějakej donor mě vožebračil. Ještě furt jedna chybí, ale...
takže asi zítra hraje Slovan, mám vsazeno. No, myslím, že kurz bylo 2,5 na Slovan a 2,5 na Teplice, že jo, že to je vyrovnaný, ale jako vlastně docela 2,5 násobek, pokud vyhraje buď to, nebo to, no. Takže zvědav. Víte, pane Vejci, viděla jsem kousek desky, kterou Lisa rozbila. Moc jí to nejde. Prostě to zahodila do té malé místnosti se vším tím nářadím za kotlem. Nechala jsem jí tam. Nechtěla jsem jí uvést do rozpaku tím, že bych jí sebrala. Každopádně, vystavený v Kassandřině pokoji, dobře. Tak to zkusíme najít ve společenské místnosti. Bacha s tím krumpáčem, ženská. Máro, díky za 8, lištičko, díky za těch 91 dlouhých měsácov. To je někde tu teda? Jaký je tohle ve srovnání třeba s Evil Within? Tohle je víc taková detektivka, clues, čtení a příběh, než Evil Within, který je skriptovaný survival horror, akční jízda. Jo, je to 50-50, buď vyhraje Slovan nebo ne. Přesně, takže na 50-50 šanci vy máte 2,5 kurz. Já reálně nejsem matematik, ale kdybych byl, tak bych řekl, ty píčo, to mi přijde. Jejt, ty máš náboje do brokovnice, také si myslím. I don't have any bullets left. Společenská, jo, to je tady. Nic, mám tiramisu. Čau, mě to připomíná Call of Cthulhu. No, tak protože Call of Cthulhu Lovecraft byl v tadyhle z těch letech, že jo, nebo ještě předtím. Že jako to není moc zasazením, to není časově moc daleko od sebe, to je 1930. Come on, Grace, I'm too tired for games. I'll even let's play with my jackknife. Oh, good evening. You haven't seen a little girl by any chance, have you? Huh? I don't think so. You would have known if you did. Yeah. Don't kid crazy enough to be in this place. She's not in her room, then? That would be a first. Always running around causing trouble. She's very hard to pin down, that one. You want a sip? I'm good, thank you. Well, I should be going then. Unless there's anything. I just want to find my uncle before anything happens to him. Oh, don't worry, miss. He'll show up. He is much too lily-livered to kill himself. Boomerská výchova, přístup k mentálnímu zdraví. It's his greatest ambition, didn't you know? Take care now. Ale váš syn se určitě trápí. Stejně ten malej poser na to, aby se zabil, on se objeví. Mně to připomíná tu hru, jak si nechal spadnout toho černocha z okna. Okej, chat, to se, taková hra byla na tomhle kanále, ale ten kontext je důležitý. Okej, ten kontext je důležitý. There's something missing. V té hře je pucl na mapu Evropy. GG, Petr nikdy nedohraje tuhle hru. Actual GG. Kamo, já reálně vidím, jak by Petr nainstaloval přes tadyhle tu hru a říká si: Tjote, Kristovi rány, to je divný. Proč je tady doplněná Itálie, když tady celkem jasně chybí? Misungu, dík za gifted sabá, kočku kuku, dík za 25, děkuju. I don't have any bullets left. Pane Aiden, dík za 60. Ticho už s tím, že nemám žádný náboje do prdele. This must be the great Cassandra Beauregard's room. Oh. I'm not sure what I expected. Maybe something more extravagant? Víc fancy, však má psací stroj, kamaráde, a tady píše se, jak Alan probudil. There's more of that aggressive rot on the bottles. I wonder what that means. To znamená, že budeš muset znova udělat linku černou. I'm not sure I have ever. If I find the full set of bottles, then maybe I can make something out of the strange markings. It's another one of those peculiar padlocks. Do prdele, zase znamení zvěrokruhu, to mě vomrdej. Ale je tam ta destička, co potřebuji pak dolů.
Vaše léky. Miss Beauregard. Slečno Beauregardová. Jaký kontext? Zabil si tam dva černochy úplně schválně. Já si nepamatuju, byl covid. Dnes jsem na poště vyzvedl vaše léky. Jak jistě chápete, pro vaši bezpečnost je musí podávat ošetřovatelé. Schránku s léky jsem prozatím dal do loty na pokoje a jsem si jistý, že vás co nejdříve najde. Dobře. Mast markrabenky. Tak pojďme ji přidat. A ještě chybí ta jedna. No nemáš, no, ještě mi totiž chybí ta lotýna. A tohle nevím, jak otevřu, to asi zjistíme až potom. Velké zklamání, 18 měsíců resub. Chat, jak moc vás nasralo, že tenhle Nick, a.k.a. oblíbená přezdívka pro vás od vašich rodičů, byl zabraný, když jste zakládali Twitch účet? Weird Tales, Dark Tales, woohoo! Proč nemám náboje do žádné zbraně? Creepy as panenka. Cože, funkční zrcadlo ve hře v roce 2024? Crazy. Malá prosba. Don't you worry, Grace. Nedělej si starosti, Grace. Hraj si tu svou hru. Buď a křič s ostatními. Nebudu závidět. Budou další maškarní. Byla bych však ráda, kdybys mu na tu slavnost dodělala masku. S láskou Ruth.